rozpažovací typ. Rozpažování, chtěli jsme dělat víc takový variant na různých strojích a takhle. Víte, že stroje jsou k hovnu, nebudu vám to ukazovat. Jo? Je to nesmysl, prostě jednoručky, rozpažky, základ. Není to žádný rýsovací nebo protahovací cvik, jak se mnohdy tvrdí. Je to objemový cvik, používají se na to těžké váhy, jo? Klidně po 4, po 6 opakováních funguje to. Jo? Takový to protahování se tady s desítkama, kurva, ty vole, to k ničemu. Jo? Poroste vám z toho tady ten vlas. Jo? Takže důležitá věc zase, jezdit to hlavou nahoru, zase na vršky, jo? Na ty vršky je to účinnější než klasický tlaky. Jo? Lavečku jsem si zvednul o jednu věž, jo? Zvětšil jsem úhel, aby zabírali vlastně tady ten vršek, vlastně, který se upíná na tu klíční kost. Jo? Takže od zhora ruce vytočím takhle, nádech, hrudník nahoru, lopatky k sobě. Zase nedojíždím až úplně k sobě, aby byl ten prsní sval furt záběr. Jo, celý rozsah, lehce pokrčený ruce, lokte. Tak, jo, zase je to třetí základní cvik na prsní svaly. Benče, tlaky a rozpažky, žádný stroje.